Tak tady začne příběh jednoho domu, jednoho sklepa. Stála chaloupka, chaloupka půjde k zemi a místo ní bude nová chaloupka a pod ní sklep. Tak tady bude... Tady v tom čele bude vysoká 3,20 m zeď s vchodem a pod terasou bude vchod do sklepa. Tady, kde má lžící bagr, tady měl být bazén krytej. A tady, kde stojím já přímo, pojdu. Tady bude 2,80 m vysoká opěrka šikmo, která vyrovná tento svah. Povíme si to v červenci, tak příští roku. Že toto vše půjde k zemi. Tato zadní budova taky půjde k zemi, všechno k zemi. Všechno pryč, vyhrabat na 3,5 metru do hloubky. Demoliční stroje připraveny. No, a tady by mohl být venkovní sklep ještě. Tak, chlupko. Chalupko, papá. Tak, chalupka už není. Trochu kamení. Jiří, úsměv. Čau, čau. Já si musím přetočit to video, já jsem ho točil potně tamto. Nebylo to... No hele, věř si, ten. Vátno, bolofanku, pásmo.
po 13 dnech pracovních. Bude budoucí vinárna nebo sklad vína. Ten domácí chtěl Niku, tak ji tam má. I s osvětlením samozřejmě. Očelováno. Mi to. Ještě nejsou vyčištěn z páry, akorát na stropě.
část majsa. Thank you.
Nemusíš. Tak točíme postup šalování. Takže ještě potom přijdou výstužní spojky v půlce, který tam teď chybí. Základy si to zakurtovat, aby se to nemohlo nikam pohnout. Co? Protože na to vlezou lidi. I s materiálem. Důležitý je zachytit si první prkna na šroub, aby byla vůle mezi prknem a patkou, protože když se potom dají prkna na těsno a opřou se na patku, tak nechtějí spadnout. Takže vždycky dbát na to, aby tam byla vůle. Teď se podíváme ze zora. Já to vemu po schodech. Základ je, aby prkno sedlo pod patku. Šablona se pouští o vejšku prkna dolů, aby kamen prostě dosedl na patku. Ořezaný průvlak. Když se nikdy něco nepovede, že se... Když se někde něco nepovede na patce, že je prohnutá zeď nebo něco, tak se přizpůsobí první prkno prostě. To se nechá nic dělat, jsme jenom lidi. No. Šablony se chytají každá dole, aby byl zachycený tenhle ten pohyb a pak je zakurtovaná spěrama dvěma, aby se nemohla sklopit. Tak, teď jdeme dolů. Vysvětlím, aby to nevypadalo, že jsem blbej nebo ožralej, proč jsou ty stojky tak našikmo. Podlaha není úplně rovně, každá stojka není úplně stejná. Nechci je zkracovat, tak tím, že je podrazím, vlastně štelu, aby ty prkna sedly přesně na patku, to je ten důvod. Jinak bych každou stojku musel zvlášť podřezávat. Je to krásně vidět, jak to sedne. Jo, takže kdybych tu stojku narovnal, tak to bude třeba o 2 cm vejš. Tím úhlem doladuju, aby to sedlo. Bude vidět teď krásně, jak to musí sednout. Pak to vypadá... Takhle to je na jinde a takhle to potom vypadá, když se to odčaluje. Si ty kameny musí sednout přesně na to. Co přečnívá na průvlaku, tak se ořeže, ještě vyčistí, ta klemba ještě není vyčištěná. Máme se tady, jestli to kamera veme, tady to neveme kamera. Tady to není pěkný, takže nic. Každý štít se zařeže flexou, případně se dozdí, protože to nejde tak dozdí úplně přesně na poprně, takže jsou tam možná malinký opravičky vždycky. Tady je vidět, jak to přesně musí sednout na patku. Ta patka je zařezaná flexou, ten průvlak. Tady ta klemba ještě není vyčištěná, takhle vypadá po odšalování vystříkaná vapkou, je vidět prostě beton a takový ty výlitky, všechno, co se nepovedlo na zapískování, tak odpoledne přijde klouček, veme si pneumatickou jehlovačku a všechno doklepe. Za 2 hodiny je to vyčištěn, že to vypadá takhle. To už je vyčištěn. Jo. Ta skladba barevná je záměrně, čím rozmanitější barevně, tím lepší. Pan domácí si to tak přál, tak to tak má. Podíváme se na plíře. Vzadu je vchod pro domácího a tady vepředu je vchod pro návštěvy.
Děkuji.